svině jedna. Ty svině. Ty buzerante. Ahoj, dobrý den. Toto je video. Jak ubližuju káči jedný. Dobrý den, takže zkoukněte, jo? Chcete vidět, jaký ubližuju? Ne, není pod tím žádný sexuální podtext. Je to jenom... Hej, až ji budete hledat, tak je zakopaná tamhle, jo? Tam někde. Tam vzadu. Jo, tak koukněte na poslední video této dívky. Až ji ublížím. Takže nashledanou. A příště. Jo. Kurva, teďka maže. Ne, pojď. Já sedím. Proč mě... Ty teda vypadáš, víš jak vypadáš? Čistíš mi záda. Ano, čistím ti záda. Au! Au. Dobře, promiň. Vytáhni si prosím tě ty kalhoty, protože ti čumají prdel. A co? Já všechno natáčím. Natáčím i to, jak mě budeš mlátit. Necháváš tam mobila. Co, já mám za kalhotkama bordel. No, co já s tím? Můj problém není. Martine, prosím tě. Vyfotíme se spolu.